Tak zdravím kamarádi, vítám vás na tomto videu, jako vždycky. Zatím jsem nevymyslel nějaký super úvod novej. No, tak jdeme na to. Ukážeme si možnosti změny vzhledu v příkazovém řádku. Jestli už si nepamatuji, jsem měl ukázal nějaké typy v příkazovém řádku. A my si můžeme ukázat třeba, že napíšeme vzor, třeba 5. Tak se ta barva prostě mění. A máme tady i možnost tady dát vlastnosti. Ale pokud chceme tyto vlastnosti dát trvalé, tak musíme příkazový řád vždycky spouštět jako správce. Vlastně ho vyhledáme, kde na něj pravím, dáme spustit jako správce, samozřejmě musí být i takhle to přihlášení, a tím pádem tady můžu změnit nějaké vlastnosti. To má, můžu tady třeba změnit červená, zelená barvy, třeba zelené, dobrý černý vzhled, text zobrazení nastavím, dáme zelený, OK. A někdy i vlastnosti, tak musíme toto písmo, když chceme písmo, tak rozdělení to musíme taky změnit. Kdybychom měli pustit, jak by se to mělo objevit, bude zelený, jo, takže se nám nastavení projevilo. Musím spustit nějaký správce, pokud je klasický jako user, tak se to většinou projeví jenom na to. A to dočasně, jinak tu barvu můžu změnit, takže taky můžu napsat třeba color 6. Tak se to změní. Color 7, to měním, jasně, 7. To měním vlastně barvu toho textu. Ono jde ještě měnit i barva toho pozadí. Takže se to můžeme zjistit, takže tam napíšeme color help. A máme to tady. Jasné, první teda pozadí a potom je asi ten text. Takže dáme OK, tak napíšeme color, třeba budeme chtít fialovej pozadí a barva textu a bude třeba zelená. Tak by to vypadalo asi takhle, no, šíleně teda. Takže takhle to můžeme změnit. Třeba první je 70. Já mám 76, no, to je taky strašný. 75 jsem chtěl. 75, no, to už je trošku lepší, takže třeba takto. Jo, se dá měnit, takže když někde něco píšeme, nějaký skript, tak můžeme takhle nastavit barvu tímto příkazem. Takže to je jenom vzhledu, když to chceme vyčistit celé, to je další typ, tak použijeme příkaz CLS. A celé to vlastně vyčistíme, všechny ty, tady ty barvy příkazy, prostě napíšeme jenom CLS. A máme to čistý, máme prázdný terminál, že vlastně smažeme ten temp. Když vlastně bude někdy potřeba, a kde musíme zapínat, zavírat znovu, takže další tip se vám dal. Tady to byly takové dva jenom rychlé tipy a zase se můžete těšit na další video.